Zvu pana inženýra Tomáše Mezlíka, který je ředitelem Národního odrůdového úřadu UGZUS, aby přednesl svůj příspěvek s názvem Zkoušení odrůd pro registraci a seznam doporučených odrůd. Prosím. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Já tady zkusím v rychlosti zhrnout základní principy zkoušení odrůd pro registraci a seznam doporučených odrůd a jejich vazbu na integrovanou ochranu rostlin. Prvním slajdu teda na úvod pro objasnění, proč vlastně odrůdy zkoušíme, za jakým účelem a co registrace odrůd doporučování a ochranná práva znamená. Takže registrace odrůd, jak samozřejmě víte, je nějaký základní předpoklad uznávání a uvádění k průběhu rozmnožovacího materiálu odrůd. Součástí registrace odrůd jsou zkoušky užité hodnoty z rozdělských druhů. A už je druh zkoušky odlišnosti formy vystálosti. Co to znamená ty zkoušky, k tomu se dostaneme dál. U registrovaných odrůd navazuje zkoušení pro vybraných druhů, zkoušení pro doporučování odrůd, co jsou navazující zkoušky užitné hodnoty de facto podle stejných metodik užitné hodnoty, jaké jsou použity pro registraci odrůd. A v neposlední řadě součástí zkoušení odrůd je i tzv. Ochrana práv odrůdám, kdy na základě zkoušek odlišnosti v uniformity a stálosti vlastně výsledkem těch zkoušek je ochrana duševního vlastnictví, kdy ten držitel těch ochranných práv v odrůdě má výlučné právo využívání takové odrůdy. Když se teda zaměřím na ten první proces, vidíte, že je to nějaký proces registrace odrůd, který samozřejmě začíná žádostí a obsahuje ty zkoušky DUS a užitné hodnoty a ve výsledku pak, když je ta odrůda splní požadavky, tak je registrována a následně může teda jít do toho seznamu doporučených odrůd. Zkoušky DUS, jak se dál podíváme, provádíme na jedné lokalitě, kdy je to především zaměřeno na různé morfologické hodnocení odrůd, když to zkoušky užité hodnoty zkoušíme v různě půdě klimatických prostředí v závislosti na hodině. Zakládáme pokusy na 4 až 19 lokalitách, co se týká registrace odrůd pšenice například. Takže tady jen pro na úvod, říkal jsem, že na začátku nějaká žádost, jinak byste měli představu o tom objemu těch odrůd, který ten šlechtitel, respektive udržovatel odrůdy, dává do registrace, tak každý rok se to pohybuje kolem 520 až přes 600 žádostí nových odrůd každý rok, z nich samozřejmě největší objem zajímají zemědělské druhy kolem 400 žádostí. Takže když se potom podíváte po tu tabulku, tak 31.12.23 bylo ve státním odrůdě zaregistrováno takřka 4000 odrůd, s tím, že počet odrůd řízení o registraci byl ke stejnému datu něco přes 1500 odrůd. Takže je to prosté velké množství odrůd, které je vlastně registrováno i každý rok testováno pro registraci odrůd. Jak jsem zmínil, součástí registrace odrůd jsou ty zkoušky DUS, které se dělají pro ty dva účely, jak jsem zmínil, udělení ochranných práv, kdy je to vlastně, jak jsem zmínil, ochrana duševního vlastnictví. V Evropě to má dvě úrovně, jednak je to ochrana práva odrůdy může být udělena na národní úrovni i na úrovni evropské, kdy tyhle ochrana práva uděluje CPVO, což je odrůdový úřad společenství. My v rámci toho zkoušení DUS spolupracujeme i se zkušebními zahraničními úřady, které u některých vybraných pro nás tyto zkoušky DUS provádí. Co se týká registrace odrůd zkoušek DUS, tak využíváme, opět jsou to ty stejné zkoušky DUS jako pro udělení ochranných práv. Je to podle harmonizovaných metodik a opět spolupracujeme se zkušebními úřady. Výsledky samozřejmě těch zkoušek DUS, jak dále uvedu, je vlastně výsledkem toho jedinečná identifikace odrůdy, kterou následně naši kolegové z odrůd OSIF a SADBY například pracují při certifikaci a uznávání OSIF. Možná čím se tu zkratku DUS, což naznačuje vlastně o co těch zkouškách jde, tak je to takzvaná odlišnost, to znamená, že každá odrůda musí být jednoznačně odlišitelná, projevuje nejméně jedno znaku každé všech odrůd obecně známých. Samozřejmě ta odrůda musí být uniformní, to znamená dostatečně identická v projevech znaků, které jsou zahrnuty ve zkušebních směrnicích. A samozřejmě ta odrůda taky musí být stálá, to znamená, že ty projevy znaků musí být stejné a by si odrůdy stávají stejné i po opakovaném dlužení. Takže to je ta zkratka DUS a to je to, co tam vlastně
v rámci zkoušek ověřujeme. Tady je příklad takové neuniformního ječmene, kdy vidíte, že evidentně tady ty s tou červenou mašičkou, tady ty klasy jsou vyšší, tím pádem ta odrůda tady, to by také nemělo vypadat, tady je jistá míra neuniformity, to je vidět na první pohled. Když se podíváme, kde zkoušení DOS provádíme, jak se změní a narozí od zkoušek užité hodnoty vždy na jedné lokalitě, to znamená, využíváme tady víceméně výhradně zkušební lokality úzusu, které jsou tady zaznačeny v této mapce. A výsledkem tedy zkoušení DOS je popis odrůdy, kde tady je příklad, myslím, ovsa. A tady z těch znaků můžete vidět, že v podstatě je to zrná barva, pluchý, rostlina, habitus, délky, výšky, jsou to v podstatě je to takový dásilek morfologický popis. Jedinečná identifikace té odrůdy, která je následně, jak jsem zmínil, využívána i v procesu verifikace, uznávání certifikace osy. Ty druhé typy zkoušek, které provádíme, jsou zkoušky užité hodnoty. To jsou ty zkoušky, které samozřejmě mají větší dopad a využití i pro zemědělskou praxi, i pro systém integrované ochrany rostlin. Jak jsem zmínil, zkoušky užité hodnoty jsou prováděny tak pro registraci odrůd, jejíž výsledkem je, pokud ta odrůda splní, jak jsme řekli, ty požadavky zapsání do státní odrůdové knihy. Samozřejmě jsme v Evropské unii, to znamená registraci, zapsáním odrůdy v jednom členském státu se odrůda dostane do takzvaného společného katalogu odrůd. To znamená, že posivo takové odrůdy může být uváděno na trh celé Evropské unii. To znamená, že registraci v České republice může být uznáváno certifikováno a posivo té odrůdy v Německu, Belgii a tak dále. U registrovaných odrůd včera na základě žádosti žadatele u vybraných druhů můžeme nadále zkoušet užít tohoto po registraci v tzv. Systému ověřování po registraci, což zahrnuje u významných zemědělských druhů zkoušení procesem doporučených odrůd. U dalších méně významných podmínek, řekněme, nebo u něž nejsou technické podmínky pro zkoušení pro SDO, takzvané vydáváme přehledy odrůd každý rok. Tak v prvních cyklech. Co ty zkoušky užité hodnoty znamenají? Řekli jsme si, že u zkoušek DOS jsou to především morfologické charakteristiky, tady je to víceméně významné hospodářské a agronomické vlastnosti. Sledujeme, jako je výnos, odolnost proti škodlivým organismům, chování vůči faktorům okolního prostředí, což je například adaptace na různé klimatické podmínky. Hodnotíme odolnost k abiotickým stresům. Teplota na tom obrázku vlevo nahoře například vidíte, to myslím, fotka z roku 2023, kdy byla poslední větší pořádná zima, tak tam vidíte některé vyzimované parcely odrůd, jak se liší odolnost, například i co se týká lepšení se odolnost vyzimování, kde vidíte parcelu odrůd, tak v podstatě všechny rostliny nepřežily zimu vedle parcela v podstatě kompletní. A součástí zkoušek užité hodnoty je i hodnocení v různých systémech hospodaření, to znamená, zkoušíme tyto odrůdy takzvaných těch maloparcelových pokusek nejenom po menším systému, ale například i v ekologických podmínkách, to znamená bez užití chemie na pozemcích, které jsou v podstatě zapsány na certifikovaných ekologických plochách. Součástí zkoušení užité hodnoty je hodnocení kvality, což například pšenice, pekařská kvalita pšenice nebo i sadovnická kvalita odrůd ječmene. Počty pokusů na rozdíl od těch zkoušek DOS nejsou pouze na jedné lokalitě. Tady vidíte počty pokusů, které každoročně zakládáme v rámci České republiky, takže jak se zmiňuje u pšenice, je to 19 pokusů. Navíc ty odrůdy jsou rozdělené do několika sortimentů. U ječmene jarního je to 15-17 lokalit až po trávy pící, kde zakládáme každý rok ty pokusy na 4-5 vybraných lokalitách. Užitá hodnota, jak se zmínili, podmínkou registrace zemědělských druhů, není podmínkou registrace dlaněných ovocných okrasných druhů, teda které nejsou určeny už jako pící na komponent hybridů a odrůd registrovaný pouze pro vývoz. Byl tady zmíněn návrh nařízení o rozmnožovací materiálu, kde mimo jiné tom návrhu je i to, že by nově byla povinnost zkoušet užitá hodnotu i odrůd zeleninových a ovocných druhů, což zatím tedy není. A z principu v té užité hodnotě říkáme, že ty pokusy děláme v podstatě kvůli tomu, aby jsme zjistili, jestli ta odrůda má užitou hodnotu, což je nějak definovaný v zákoně, že je to v podstatě založené na porovnávání odrůd, to znamená, že ta
každá odrůda musí představovat souhrn svých vlastností ve srovnání s již registrovanými odrůdami jakýsi přínos. Jak se zmíní třeba tu výnosu nebo odolnosti chorobám, škůdcům, přímou vzdornosti a jiných vlastnostech. Samozřejmě vykazují odrůdy, které vynikající vlastnosti, můžeme od nějakých jiných jednotlivých horších vlastností odhlédnout. To znamená, není tam například odrůdy úplně nějaký dobrý výnos, ale má ta odrůda vynikající kvalitu i takovou odrůdu, že na základě vynikající kvality registrovat. Když se podíváme dál, tak fakt, že odrůda teda v rámci registrace splní požadavky na odlišnost uniformitu stálost a splní požadavky užité hodnoty, tak ta odrůda SUS vydá rozhodnutí o registraci a ta odrůda je zapsána do státní odrůdové knihy, následně do společného katalogu odrůd a může u těchto registrovaných odrůd u vybraných plodin následovat zkoušení pro seznam doporučených odrůd. Zkoušení doporučených, pro seznam doporučených odrůd organizuje podle zákona 219 ZUS. Je nutno zdůraznit, že je to finančně podporováno z národních dotací prosím dotačního titulu 9AB4, který víceméně pokrývá náklady na zkoušení na lokalitách mimo ZUS. Pokusy se dokládají na zkušebních stanicích ZUS a na těch externích zkušebních stanicích spolupracujících, jako jsou stanice patřící šetitelským ZUSům, různým ředitelským organizacím, výzkumným institutům, univerzitám. A samozřejmě výsledkem je každoročně publikovaná publikace SDO, který asi znáte, červená, obilní, zelená, obuškovina a tak dále. Jak jsem zmínil, zkoušky užité hodnoty využíváme poměrně hustou síť zkušebních stanic. Tady vidíte vlastně veškeré lokality, na kterých jsou zakládány zkoušky užité hodnoty, jak pro registraci, tak pro seznam doporučených odrůd. Ty barevně zvýrazněné jsou stanice od ZUSu, ale navíc využíváme i ty barevně nezvýrazněné, což je více jak 35 a 30 externích lokalit, s kterými spolupracujeme, takže dohromady můžeme říct, že každoročně využíváme asi 50 zkušebních lokalit v rámci celé České republiky ke zkouškám užité hodnoty. Měl jsem to, že pro seznam doporučených odrůd mohou být zkoušeny vybrané, řekněme, významné hospodářsky významné plodiny. Tady vidíte jejich seznam. Tenhle výsledek obsahuje plodiny občenice posojů. Dále jsou tam i některé opadně jako brambor, cukrovka, len. To jsou všechno plodiny, které zkoušíme v konvenčním režimu, ale zkoušíme i v rámci ekologického zemědělství. Zkoušíme od výpšenice o zimě ječmené jarní, pšenice jarní. Musím říct, že když ho zkoušíme na to dosud, je to tedy s odrůdami vlastně konvenčním, kde jsou to ty pravé, takzvané pravé ekologické odrůdy, které teď jsou definovány v nařízení o ekologické produkci, ale jsou to v podstatě konvenční odrůdy zkoušené v ekologických podmínkách. Tady je jenom vidět zhruba ten objem těch odrůd, který se u těch plodin zkouší. Toto je prosím 2023, takže tady vidíte, že celkem pro ten systém byl u těch tady zmíněných plodin zkoušeno 279 odrůd. A vlastně z těch národních dotací ten systém je podporovaný zhruba 10 miliony korun každý rok, což, jak jsem zmínil, pokrývá především ty náklady těch externích zkušebních stanicí. Tak a tady už se dostávám ke konkrétním výsledkům. Zmínil jsem, že každý rok je z toho publikován tzv. Seznam doporučených odrůd. V němž je tady uvedená tabulka. Tady jsem si vybral pšenici o zimou SDO s významnými hospodářskými vlastnostmi. Tady, když to už má přímou vazbu na systém integrované ochrany rostlin, tak samozřejmě víte, že výběr vhodné odrůdy nedílnou součástí toho systému IOR, kdy tady můžeme se podívat například na výsledcí pšenice o zimé, která je, tady je první tabulka, která obsahuje výnosové charakteristiky, takže vlastně zkoušíme adaptabilitu té odrůdy v různě půdně klimatických podmínek. Tady v tomto případě v neušetřené nebo ošetřené variantě v různých výrobních oblastech. Ta neušetřená varianta znamená, že tam neužíváme fungicidy ani morfolegurátory. Ošetřená varianta znamená, že ta se víceméně podobá pěstitelské praxi, to znamená s použitím fungicidu, morforegulátorů a je tam navíc zvýšené dusikaté hnojení už 30 kg, takže sledujeme i reakci odrůd tady, řekněme, na tyto intenzifikační opatření. Pod tím máte kvalitu zrna, co jsem říkal, že je nedílnou součástí zkoušek užité hodnoty, takže hodnotíme i pekařskou kvalitu odrůd.
Vidíte tady, že jsou tady podle ranosti odrůd rozdělené do sortimentu, základní sortiment a ty, řekněme, ranější odrůdy, které musí splnit nějakou podmínku ranosti, jsou zařazeny v tom raném sortimentu. Když se podíváme na druhou stránku, což je asi i zajímavější, tak jsou tady agronomická data, které vlastně obsahují to, co je i z pohledu úrody důležité, a to je především odolnosti proti chorobám, odolnosti proti poléhání. My tady užíváme stupnici 1 až 9, kdy bod 1 znamená nejhorší projekt, to znamená odrůda poléhavá, odrůda náchylná napadení nějakou chorobou. Stupeň číslo 9 znamená nejlepší hodnocení, to znamená odrůda odolná poléhání, odolná proti napadení chorobám. Tady navíc vidíte zdůrazněné, barevně zvýrazněné vlastně přednosti, které jsou zeleně a pěstitelská rizika u těch odrůd. To znamená, když se podíváme na první řádek, vidíte, že i v odolnosti proti poléhání máme odrůdy, řekněme, osmičkou hodnocené na odolné, ale máme i méně odolné odrůdy hodnocené na čtverku, což ve svém důsledku může znamenat i adaptaci těch pěstebních opatření, teoretické snížení chemické zátěže, například nepoužití morfofertilizátoru u odolné odrůdy poléhání. To stejné platí u chorob, které jsou tady v polovině tabulce dolů, opět stejná stupnice. Vidíte tady odpadlý pšenice až pořnutou rezivost, opět zvýrazněné přednosti rizika, což výběrem takto odolné odrůdy, například do systému IOR, může znamenat významné snížení chemické zátěže, protože si vyberu odolnou odrůdu a nebudu muset v takové míře tam potom aplikovat chemické prostředky, takže určitě výběr odolných odrůd a práce s našimi výsledky si myslím, že je důležitá i z pohledu pěstitelských opatření v rámci integrované ochrany rostlin. Když to vezmu dál, abych se nezaměřil na pšenici, tak tady jsem vybral namátkou jen další fotky a příklady odolných odrůd některým chorobám, tak tady nahoře vidíte například, máme odolné odrůdy řepky k nádorovitosti kořenů kupovitých, máme už teď nově registrované odolné odrůdy řepky, které jsou odolné k cerkosporové listové skvrnitosti řepy. Tady vidíte příklad rozdílu, máme odolné odrůdy vírové žluté zakrstu svěčkany, podobně máme odolné odrůdy k padlých hrachům, takže teoreticky je na výběr jsou odrůdy, které opravdu jsou odolné a použité na těch systémů, jako IP nebo IOR, které pomůžou snížit tu chemickou zátěž a urychlit pěstitelské opatření. Když to vezmu dál k abiotickým stresům, se zmínil vyzimování. Tady vpravo vidíte vlastně nějakou úroveň poškození pokusů. Z toho vidíte, že vlastně poslední, řekněme, pořádná zima z hlediska vyzimování byla v roce 2012. Od té doby v podstatě víte, že ty zimy jsou mírné, kde například u pšenice nedošlo k nějakému významnějšímu vyzimování v podmínkách polních pokusů ve vhodných. To znamená, my jsme de facto i museli dělat to, co je v spodních obrázkách, dělat testy, kdy vlastně vyseváme odrůdy do bedínek a potom vymrazíme tady v těch mrazácích a zjišťujeme mrazostvornost těch odrůd, protože to nejsme schopni zjistit na poli v přirozených podmínkách. Ale vidíte i tady z toho obrázku dlouho nahoře, že v těch letech, kdy tam vyzimování došlo, tak ten rozdíl v odolnosti vyzimování mezi odrůdami je poměrně významný. Poslední věc, co tady mám, to jsou takové nové přístupy, protože například u pšenice víte, že je obecně dobře známý trend negativní závislost mezi obsahem dusíkatých látek a výnosem zrna. Tady to vidíte v tom grafu. Nicméně jsou odrůdy, které se z tohoto trendu, řekněme, lehce vymýkají. To znamená, že odrůdy s vyšším obsahem dusíkatých látek zrnu, kterých nedochází k takové redukci výnosu zrna, to znamená, u těchto odrůd můžeme implikovat, že mají lepší efektivitu využití dusíku. To znamená, to je jeden z faktorů zaměření se třeba na pěstování těchto odrůd, kterých teoreticky jsou schopni efektivně využít to dusíkaté hnojení a efektivně využívat dusík. Tady to vidíte v tom grafu, i těch tabulkách, víte vínozrna, obsah dusíkatých látek a výnos dusíku z hektaru, že mezi těmi odrůdami jsou rozdíly. A na posledním slajdu mám v podstatě zhrnutí, to je taková propagace de facto našich výsledků, proč by vlastně pěstitelé, zpracovatelé, všichni uživatelé odrůd měli pracovat se seznamem doporučených odrůd. Jinak je to samozřejmě
snadní orientace uživatelů v širokém sortimentu nabízených odrůd. Tady máte příklad v těch tabulkách u některých plodí. Tady víte, že u pšenice například více jak 2,5 tisíce odrůd ve bezpečném katalogu odrůd. To jsou všechno odrůd, které stejně může i posivo certifikát můžit pěstovat, nabízet. Samozřejmě pěstitelé by se měli zaměřit na ty odrůdy, které jsou testovány v půdě klimatických podmínkách České republiky. A to jsou ty odrůdy, tady ten nižší stoupec s těmi registrovanými a potom i s těmi, ten nejnižší stoupec s těmi odrůdami, které prošly seznámem doporučených odrůd. Takže tam na to by se určitě měli uživatelé na tyto odrůdy zaměřit. Samozřejmě si seznam doporučených odrůd poskytuje pěstitelům zpracovatelům objektivní nezávislé informace o odrůdách. Jsme nezávislí, jsou to objektivní, opravdu nezávislé informace o odrůdách. A jak už jsem deklaroval i například na té mrazuzdolnosti, práce s těmito informacemi umožňuje pěstitelům minimalizace rizik související s odrůdovými vlastnostmi, což je třeba i ta náchylnost k vyzimování a tak dále. Nebudu tady číst, co je tady dále, co seznam odrůd představuje, umožňuje. To je asi tak všechno si k tomu seznamu doporučených odrůd. Snad jsem to trošku urychlil a nepřetáhl. A tady je potom jenom odkaz na naše webové stránky, kde veškeré tyhle informace, včetně celých publikací v PDF-ku, můžete najít a s těmi odrůdovými informacemi pracovat. Takže tímto děkuji za pozornost.